O tom, že si Dara Rolin se svým přítelem Rytmusem staví nový dům, jste se mohli dočíst už mnohokrát. Nás ale zpěvačka pozvala, abychom se podívali, v jaké fázi se její stavba nachází. Proč jsi se, Daro, rozhodla pro nový dům a kde teď vlastně vůbec bydlíš? No zatím tady nebydlíme, to je pravda. To asi vidíš sama. A no, vypadá to tak, že snad koncem roka už se tady bydlet bude. Na což se teda nesmírně těšíme, celá naše rodina velká. Proč tady? Tyjo, podívej se kolem sebe, to je prostě nádhera. Za domem les. Já si myslím, že stěhování proběhne asi až třeba koncem roku nebo začátkem toho dalšího. Pravdou je, že dům by měl být hotový kolem Vánoc, ale než mít stres se stěhováním přes Vánoce, tak si ty Vánoce užijeme ještě ve starém domku a sem se spíš přijdeme jenom tak jako kochat. Koukám, že tvůj dům má hodně oken, tak jak jsi vybírala okna? Je jich tady hodně a jsou i velké. My jsme si vymysleli právě speciálně tady jako dole v tom obýváku, že jsme chtěli mít jako hodně velký prosklený prostor. Hledali jsme, až jsme teda našli vlastně okna EU, se kterýma jsem okamžitě byla prostě jako spokojená ve chvíli, kdy jsem se jich dotkla. Protože opět prostě já žena chci něco, co bude prostě lehce. S tím nebudu zápasit pokaždé, když se budu chtít dostat ven. Já jsem vždycky pyšná na to, když prostě můžu říct, že i takhle prostě složitou věc umí vyrobit na mojom rodnom Slovensku. Jsem ráda, že se okna vyrábají na Slovensku. Přála jsi si do domu něco speciálního? Ve 3. patře bude takový prostor pro dospělé. Budeme tam mít takový malý studio, bude tam kino, malý teda, malá sauna, všecko bude malý, ale bude tam toho hodně. Kuchyňka a vlastně bude to i odlučněný, že když bude potřeba, tak se tam dá dát to volume doprava a hrát. Navíc máme trojskla, takže nebudeme nikoho řešit všemi směry.